Pohodový poslech vám přeje Birne, generální partner podcastu. Získejte svobodu pohybu s operativním leasingem Birne bez omezení najetých kilometrů. Birne, jednoduše v pohybu. Je pátek 3. května. Posloucháte Studio N, tady je Filip Titlbach. Dnes o tom, proč se rozhořely protesty na amerických univerzitách. Americkými univerzitami od východního po západní pobřeží v posledních týdnech otřásají protesty proti bezprecedentní odvetné akci Izraele v pásmu Gazy. Přité zemřeli už desítky tisíc civilistů. Účastníci protestů požadují, aby školy přerušily jakékoliv vazby na Izrael i na firmy, které podle nich profitují z izraelské ofenzivy. Napětí na mnoha univerzitách se v posledních dnech stupňuje. Policie už totiž tvrdě zasáhla proti demonstrujícím na několika školách. Jak mohou studující ve stanech ovlivnit prezidentské volby? A kdo je tu ten násilný? Budu se ptát amerikanisty Jana Beneše z Ostrovské univerzity. Honzo, vítejte, dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Kdybych byl já, teď studentem americké vysoké školy, třeba Yale, tak jak by vypadal můj den ve škole? Asi nebudu umět popsat Yale, ale zkusím popsat, jak to vypadá na Kolumbijské univerzitě a na UCLA, to znamená Kalifornské univerzitě v Los Angeles, kde mám známého profesora. Asi posluchači viděli záběry. Na obou dvou um, univerzitách, momentálně na obou kampusech, jsou, je zrušena výuka, uh, neprobíhá in person, není prostě osobní výuka. Můžou samozřejmě probíhat nějaké konzultace, ale většina, drtivá většina toho je online. Um, navíc teda ještě je konec semestru, minimálně na Kolumbijské univerzitě už končí za chvíli semestr, to znamená, má být zkouškové, um, takže i v tom se trošičku ta atmosféra možná jako liší. Um, nebo je jako specifická na UCLA, uh, mají ten semestr trošičku posunutý, takže tam by normálně ještě měla probíhat výuka, ale, ale momentálně na obou kampusech jsou um, stanová městečka, případně byla rozprášena ta stanová městečka, takže je tam neskutečný svinčík, po tom, co tam policie na UCLA, teda ještě, ještě řekl bych možná násilněji, než, než v New Yorku na Kolumbijské univerzitě, um, v, padla, um, zatkla desítky až stovky těch, těch protestujících, drtivá většina z nich jsou teda studenti, takže ty kampusy momentálně uh, vypadají uh, jako děsivě, jako někteří to popisují jako jako válečnou zónu um, a tím pádem ten, ten den těch studujících vypadá úplně jinak, um, než vypadal ještě zhruba před semotým. A kolik škol nebo kolik studentů a studentek na těch školách se do toho připojilo? Jako kolik univerzit protestuje? Jak rozšířené ty demonstrace jsou? To si myslím, že je hrozně důležitý jako jev, že ty protesty probíhají na více než sedmi desítkách univerzit, napříč USA, existují už k tomu na New York Times a takhle mají, mají k tomu různé mapy. Um, ale přitom ty násilné protesty, a tím násilným myslím, že se do nich zapojila policie a rozprášila nějakým způsobem, pozatýkala ty, ty protestující, tak to proběhlo zhruba na nějakých 20 plus, nějakých 25 univerzitách. Nadpoloviční většina um, těch protestů je um, pokojných, mírumilovných, neposlali, um, neposlali tam vedení univerzit, tam neposlalo. Um, žádnou policii, dokonce teda ve Filadelfii na, na Pensylvánské univerzitě, policie odmítla uh, vstoupit na kampus s tím, že se jí nezdá, že by tam se dělo něco zásadního, takže tam momentálně nebude v tom nějaký, žádným způsobem vystupovat. Um, a pokud se bavíme o počtech studujících, tak se bavíme o stovkách um, až tisících, stovkách tedy na jednotlivých kampusech a dohromady se bavíme skutečně o tisícovkách studujících. Konec konců vlastně policie napříč USA pozatýkala přes 2000 studujících na všech těch různých. Kampusech. Dva studujících zatčených. Vy tady popisujete protesty, které byly vyložně rozprášené, že ta policejní odezva nebo ta policejní akce byla docela tvrdá měla proč ta policie tam přijít a rozprášit ty protesty? Byl k tomu nějaký důvod? Pokud bych uh, se na to podíval pohledem rektorů, rektorek, uh, to znamená vedení těch univerzit, tak podle nich už ty protesty přesáhly nějakou uh, únosnou mez. Uh, když jsem mu například Texas, <coughs> v Texasu asi ten před UCLA tam byl asi nejtvrdší zákrok, uh, byť teda ten na Kolumbijské univerzitě byl jako hodně šokující, tak ale v Texasu se s tím párali asi úplně nejméně uh, na University of Texas v Austinu. Uh, tak uh, tam Berní univerzity tvrdilo, že studenti porušili um, všemožná nařízení univerzity a že byť mají tedy uh, dle Prvního dodatku ústavy právo na svobodu projevu, tak ale to překročení těch nějakých nařízení univerzity, prostě to zdržování se na kampuse v prostorech proto neurčených, že, si ne, že že nemají povolení k tomu protestu, případně, že teda, a to je úplně nejabsurdnější obvinění ze, ze strany mnohých těch, těch rektorů a rektorek, že se nacházejí, že jakože to trespassing, že se nacházejí vlastně na nepovolaném nebo nepovoleném jako místě. Přitom jsou to studenti té univerzity, takže na tom kampuse jako mají právo být tak na základě těchto, těchto různých provinění um, údajných um, či um, prostě z pohledu těch té, vedení univerzit um, jako reálných um, plus tady jsou tam různá obvinění z antisemitismu, um, projevů um, násilných a tak dále, tak z toho důvodu um, ty, ta vedení univerzit některých um, několika desítek, který povolalo policii, přičemž um, nejprve samozřejmě jako spousta amerických univerzit, drtivá většina amerických univerzit vlastně dneska má svoji vlastní kampusovou policii, ale ta na, na ty věci nestačila, takže tam byly povolené um, různé druhy policie, ať už to byla městská policie, státní policie, různé um, různí další jako, type, jako typy patrols a tak Takže líší se to univerzita od univerzity um, a z pohledu studentů samozřejmě se nic, um, z jejich pohledu se jako kdyby nic moc neděje, svěktuje těch studentů, co protestují. Um, a co je zajímavé, je, že dneska, asi před pár hodinami, vyšla studie jednoho institutu, který monitoruje všechny tady ty protesty a jim vyšlo, že 99% všech tady těch protestů v USA na univerzitách je nenásilných, dokud do nich tady samozřejmě nevstoupily policejní sbory. Vy jste říkal, že tam třeba můžou být i nějaké prvky antisemitismu. Byly tam nějaké prvky antisemitismu? Mohl být třeba tohle důvod, proč ta policie tam někde zasáhla? To je... Já bych na to nerad odpovídal 10 minut. Um, antisemitismus je obecně jako v USA um, teď jako hodně rozšířené slovo a má je, je to jako hodně problematické. Takže nejdřív zkusím odpovědět na tu otázku. Určitě na, v každém tom protestu, na, každém, na každé té akci se našel někdo, um, kdo měl nějaký nevhodný transparent, vykřikoval nějaká nevhodná hesla. Um, určitě. Na druhou stranu to rozhodně není ani většina, ani drtivá většina, respektive drtivá většina prostě těch lidí, co tam protestují, mají poměrně jasná hesla, Relativně jasné požadavky, a to, že tam vždycky někdo, jako na každém protestu, vlastně najdete nějakého křiklouna, kterého, kterého pak prostě odvede policie, nebo si ho sami, dokonce i ti místní, že ti organizátoři těch protestů si, si, si toho člověka spacifikují. Takže nelze říct, že tam žádný antisemitismus neprobíhá. Určitě tam jsou lidé, kteří nemají ty míru milovné nebo prostě nějaké standardní požadavky či názory. Ta ideologie tam, tam hraje jako zajímavou roli, ale celkově nelze ty protesty na, momentálně na univerzitních kampusech v USA označit za antisemické a to už jenom proto, že velkou část jak organizátorů, tak protestujících tvoří židovští studenti, židovští vyučující, židovští zaměstnanci těch univerzit. Co studenti, studentky, zaměstnanci, zaměstnanky těch univerzit a tak dál, všichni, kteří se zapojují do těch protestů na té akademické půdě, co požadují a hlavně po kom? Ty požadavky, aspoň teda z počátku, oni se teďka už trošičku rozšířili. A když začnu tím, tím jádrem těch protestů a těch požadavků, tak na většině těch univerzit jsou ty požadavky takové, že protestující chtějí, aby univerzity přestaly mít nějaké obchodní vztahy se, se zbrojařskými firmami které dodávají zbraně. Izraeli chtějí, aby zastavili jakýkoliv výzkumné projekty, výzkumnou spolupráci s Izraelem, a to teda u projektů, který, které se týkají zase zbrojař, jako zbraní a vůbec vůbec toho vojenského, vojenského průmyslu, nebo zbrojařského průmyslu. No a pak je tam hrozně důležitá věc která podle mě ještě v českém kontextu úplně nezazněla um, a to je, že um, oni hodně často se používá slovíčko divestment, to znamená opak investice, jako jo, um, a jde o to, že to, co jsem teďka zmínil, ty požadavky, oni vlastně směřují na to, aby ty univerzity, a bavíme se o univerzitách tady, na kterých se to děje, které jsou, drtivá většina z nich, nebo teda všechny z nich vlastně, jsou součástí té takzvané elitní břečťanové ligy, té Ivy League, jsou to nesmírně bohaté univerzity, um, které mají Um, to, čemu se říká v angličtině endowments, to znamená, oni mají vlastně jako nadační fondy, uh, ve kterých mají desítky miliard dolarů. Například Kolumbijská univerzita má nějakých 13,5 miliardy dolarů um, ve svém nadačním fondu, univerzita, na které jsem stroval já, kde teda neprobíhá protest. Uh, jedna z největších, Texas AM University, má nějakých uh, 19 miliard, uh, v tom Texasu ta UT uh, v Austinu má přes 40 miliard dolarů, uh, a, tak dále, a tak dále. A oni ty, ty peníze, oni vlastně nazbírali za x let od donorů, od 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 bývalých od, od absolventů a jsou to peníze to tak obrovské množství peněz že vlastně to je je tam obrovský prostor k tomu, ty peníze investovat. A univerzity jsou už dneska v Americe dlouhodobě korporace, které zajímá, jakým způsobem mohou rozvíjet svoje prostředky, které mají finanční. A často, byť to teda není jako žádná jako velká zásadní částka z toho obrovského množství peněz, které mají, ale zkrátka Kolumbijská univerzita už jenom mimo to, že je v New Yorku největším soukromým vlastníkem půdy v celém New Yorku tak zároveň prostě má investice jo vlastní akcie a investuje do Google, Amazonu Cisco, Lockheed Martin to jsou všechno společnosti, které mají dost zásadní kontrakty s Izraelem spolupracují na tom systému Iron Dome a tím pádem studující a protestující vnímají že jejich univerzity využívají peníze, které studenti jak posílají v rámci školného na ty univerzity, tak prostě ty peníze které už mají na účtě nebo v těch investičních portfolích, že je zkrátka posílají na pomoc Izraeli, aby nadále rozšiřoval svoji vojenskou operaci a byl ještě silnější vojensky, což má dopad na Palestince, což má dopad na gazu. A tyhle požadavky, jsou to realistické požadavky? Ty požadavky na to, na to, na to deinvestování, je to otázka. <coughs> Takhle. V 80. letech Kolumbijská univerzita má například, a je to, je to vlastně dneska to epicentrum všech těch, všech těch protestů, proto o ní mluvím, proto ji neustále opakuju. Má dlouhou historii protestů a v 80. letech zažila asi ten nejúspěšnější protest, kdy se protestovalo proti investicím nejenom Kolumbijské univerzity, ale i dalších univerzit a vůbec americké vlády a amerického zbrojařského průmyslu do Jižní Afriky. Tedy, že vlastně ten americký biznis podporoval apartheid, byl, podporoval antidemokratický nebo nedemokratický systém, těžce rasistický, segregační. A ty Protesty dopadly nesmírně pozitivně. Kolumbijská univerzita se tehdy stala první americkou univerzitou, respektive velkou americkou univerzitou, která se rozhodla stáhnout veškeré investice do Jižní Afriky. Nakonec se k ní připojilo dalších přes 100 univerzit. Takže existuje precedens pro to, kdy vlastně takovýhle podobný protest, velmi podobný protest, vlastně je to často srovnáváno s těmi 80. lety, toto se, to, se děje v současnosti, tak byl úspěšný. Um, studie ukazují, že ty protesty obecně um, mají tak úspěšnost 50 na 50, spíš 40 ku 60. Um, takže, takže je to otázka. A třetí věc, co k tomu ještě řeknu, je, že. Um, je, je velmi obtížné, teda na rozdíl té Jižní Afriky, uh, by bylo velmi obtížné nahradit ty, um, ty izraelské produkty, um, to, to vlastně, proč s Izraelem existuje ten biznis, um, ty technologie, ať už jsou to zdravotní technologie, uh, sledovací technologie, um, to je skutečně jako dost, dost důležitá věc pro, um, pro americkou armádu, pro ty americké firmy. Takže v tomhle je ten vlastně požadavek nerealistický. Na druhou stranu, um, Kolumbijská univerzita z toho svého portfolia finančního, to jsou jako skutečně um, stěží jednotky procent které má nainvestované do Izraele nebo je nějak ve spolupráci s Izraelem. Takže v tomto zase to realistické teoreticky je. Vy zmiňujete požadavky studentů z 80. let, tam vidíte nějakou historickou pralu, ale když se podíváme ještě víc do historie, tak ve Spojených státech to bylo právě především studentstvo, které stálo za hlavními protesty proti tehdejšímu fungování celé společnosti, protože zapojili se do hnutí za práva afroameričanů, protestovali proti přesvědčení, že vydá technika vyřeší všechny problémy lidstva, přispěli k feministickému hnutí, zapojili se do emancipace kvír lidí po Stonewallu a tak a tak Vidíte v té současné situaci i nějaké paralely se spojenými státy v 60. letech? Vidíte tam nějaký kořen, nějaké celospolečenské změny? Začnu u toho, kde je velký rozdíl uh, mezi těmi protesty v 60. letech a těmi současnými. Um, a to je, že to byly tehdy často uh, protesty proti uh, válce ve Větnamu uh, a Zároveň i proti povinné, povinné vojenské službě. Kdy vlastně studenti odmítali no studenti ano, muži, odmítali sloužit prostě, nebo jít sloužit do, do Větnamu, bojovat ve Větnamu, to, to jim prostě nesedělo. Takže to jsou, a dneska USA nejsou, nemají prostě vojáky v Izraeli, nemají vojáky v Gaze. Takže v tomhle jako zásadní rozdíl. Na druhou stranu, ta dekáda těch 60. let byla samozřejmě nesmírně um, jako bohatá na různé události, byste vlastně spoustu z nich i, i, i výjmenoval A oni sloužili i jako inspirace Právě pro ty protesty na konci 60. let, respektive na začátku 70. let, protože ta válka je tam pokračovala do 70. let. Um, takže můžeme hledat paralely v tom, že i dnes jsou mladí studující, a zase nejsou to všichni, jo, kdo tam protestují, je i spousta studujících, kterým to prostě nevyhovuje, kteří se vlastně cítí, uh, necítí bezpečně na tom kampuse. I to je jeden z těch důvodů, proč vedení univerzit poslalo tam policii, byť se můžeme bavit o tom, jestli to dává smysl tam poslat policii pro bezpečnost, když to tam takhle potom vyklidí a pozatýká. Ale je zjevný, že, že, mezi studenty prostě panuje obrovské rozhořčení nad tím, co se děje v Palestině, respektive v Gaze, jakou roli v tom hraje americká momentálně vláda, že, v tom, že na tom participují jejich univerzity, které je učí v kurzech o postkolonialismu, učí je o, prostě, o kritickém myšlení, o tom, jak být aktivními členy a společnost, společnosti a, a, najed, a takže takže oni vlastně jako praktikují to co, je, to, co ty univerzity často um, učí nebo k čemu jim dávají prostor um, a to rozhorčení, podobně jako u toho Větnamu, prostě ty záběry vlastně 60. leta jsou zajímavý tím, že ty protesty existovaly už v 50. letech, ale v 60. letech my se teprve dostáváme k tomu, že televizi najednou vlastní drtivá většina americké společnosti má doma televizi televizi a tím pádem najednou vidí záběry z těch různých událostí, ale vidí je i z toho zahraničí a tím pádem na to lidé reagují. A stejně tak mi dneska um, prostě nelze ignorovat už um, tu situaci v Kaze. ať už si o ní myslíme, cokoliv ty záběry jsou, uh, nějaké vyvolávají spoustu emocí a je logické, že studenti na ně reagují Um, a vlastně univerzita a univerzitní studium je zkrátka prostor a doba, kdy, um, kdy se k něčemu vyjadřovat, kdy, kdy lidé mají pocit, že mohou něco změnit, můžou se minimálně nějakým způsobem vyjádřit. Um, takže v tomhle a, a zjevně je tam, je tam jako dost vášně v tom, um, zaujetí pro, pro tu věc na všech stranách. Um, takže v tomhle vidím rozhodně rozhodně spojení se 60. lety. Ještě možná navážu tou politickou uh, dimenzí toho. A to je, že v roce 68, kdy probíhaly ty um, spousta těch velkých protestů, um, tak potom v létě, uh, ať už byly teda protesty po uh, po zabití uh, Martina Luther Kinga, um, a a Roberta uh, Kennedyho, tak zároveň uh, tam byly tady ty, ty ty protiválečné protesty a studentské demonstrace, um, tak potom se přelili um, na kongres demokratické strany do Chicaga. A to je to, co o čem se teďka hodně mluví v amerických médiích, jestli vlastně Byť už bude jako kdyby konec semestru, v létě možná bude nějaký klid, tak potom ale na konci uh, srpna zase spousta škol uh, začíná ten podzimní semestr um, a od 19. srpna má probíhat v Chicagu právě ten kongres. Um, je to před volbami prezidentskými a je otázka, jestli studenti, protože v Chicagu také ty protesty probíhají a, a dělo se tam taky spousta různých věcí na těch kampusech, um, tak jestli se tam zase nepřelije, jestli zase nebudou demonstrace, což by nesmírně oslabilo pozici stávajícího prezidenta. Ten se konec konců včera k těm protestům po týdnu vyjádřil. To jeho prohlášení si myslím, že mu moc nepomůže u studujících a u mladých voličů. Violent protest is not protected. Peaceful protest is. It's against the law when violence occurs. Destroying property is not a peaceful protest. It's against the law. Vandalism. Takže je to je to vlastně jako potenciální rozbuška pro demokratickou stranu a tím pádem by se opakovalo, ať se vrátím k té otázce, opakovalo by se ten scénář ze 60. let. Vy jste se hrozně hezky vrátil zpátky do té současnosti a do té současné politiky. Tak znamená to, že tohle, to téma, tedy to téma izraelské odvetné akce v pásmu gazy, které teď studentstvo, amplifikuje na těch masivních protestech. Je to něco, co může nějak zásadně ovlivnit ty blížící se prezidentské volby? To je vedle tématu interrupcí a imigrace asi to třetí nejdůležitější téma momentálně. Rozhodně to téma, které... Takhle. Jsou tam jako dvě roviny, začnu tou jednodušší a to je, že Donald Trump určitě se nějakým způsobem toho tématu uchopí, už se ho chopili republikáni, Donald Trump už se k tomu párkrát vyjadřoval. On je ten kandidát, který vždycky se prezentoval, že je byť teda momentálně jako je u soudu a, řeší X, že to jsou jako desítky a desítky žalob, tak se prezentuje co by kandidát práva a pořádku a vlastně může poukazovat na to, že pod stávajícím stárnoucím neschopným prezidentem Bidenem se země zase dostává do nějakého chaosu a je potřeba tím párem kandidáta práva a pořádku. Konec konců, když se vrátím zase do těch 60. let, Richard Nixon přesně na základě tohoto vyhrál volby v roce 68, 68 a pak je ta druhá rovina a to je, že teda Joe Biden obecně um, musí řešit to, jaký postoj on a jeho administrativa mají k Izraeli, jak nesmírně blízký vztah mají k Izraeli, um, jak málo vyjadřují podporu palestincům, respektive málo volají po, uh, po nějakém příměří uh, a po nějakém řešení té současné situace. Um, a už se to ukázalo v těch primárkových volbách, kdy uh, v řadě těch států um, šly desetitisíce voličů například v Michiganu, v Minnesotě, částečně i v Pensylvánii, šli volit ne pro Joe Bidena, ani že by nešli volit, ale dali najevo, ať už bylo tam buď to uncommitted, nebo prostě nějaký, nějaká taková fráze, že, že vlastně vyjadřují nesouhlas s tím, kdo je kandidátem a jaký postoj má, má vůči tomu, co se děje v Gaze, respektive, že dokonce podporuje vlastně izraelskou vládu a izraelskou armádu v tomto. A jsou to především tedy voliči mladí, 18 až 29, které potřebuje Joe Biden proto, aby si udržel tu koalici, která mu v roce 2020 vyhrála volby. Je to nesmírně multirasová, multigenerační koalice. Ta se mu momentálně skrze tohle to rozpadá a rozpadá se mu i právě ta rasová dimenze toho a to je, že ti lidé, kteří, to, kteří šli volit proti němu v těch primárkách nebo dali najevo, že jim nevyhovují, nevyhovují ty jeho postoje, tak to jsou arabští američané, to znamená velmi často muslimové, ale jsou to i křesťané, Um, a zkrátka on momentálně strácí mezi dvěma velmi dlouho, teda pardon ještě afroameričané se velmi, uh, velmi zásadně staví na stranu palestinců, tam uh, jako dlouhodobě v druhé půlce 20. století od, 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 od druhé půlky 20. století existuje jakási kooperace um, a vůbec vzájemný respekt a vzájemná pomoc uh, mezi palestinci a afroameričany mnohdy těmi různými organizacemi. Takže i afroameričané, mladí především, mají problém s tím, jak se k tomu Joe Biden staví a to jsou přesně tedy skupiny obyvatel, na které Joe Biden spoléhal a teď na ně spolehat nemůže, ukazuje to řada průzkumů veřejného mínění a tohle může být politická, politická katastrofa pro Joe Bidena. Ale Joe Biden to ví a palestinské zdravotnické úřady podle Wall Street Journal už ani nemají přehled o počtu obětí v pásmu Gazy. Takhle kritická je ta situace. Spojené státy jsou dneska největším izraelským spojencem, posílají mu peníze i zbraně. Joe Biden sice postupně vyostřuje tu retoriku vůči izraelské vládě a vůči Bebimu, vůči Netanyahuovi, ale dělá nějaké politické kroky? Momentálně ne. Joe Biden je jeden z, historicky jeden z nejurputnějších zastánců Izraele v americké politice, to je jedna věc. A druhá věc je, že, že momentálně ty kroky Vlastně je to jenom jako nátlak. My samozřejmě nevíme, co se děje přesně za zavřenými dveřmi, jak přesně vypadají ta diplomatická vyjednávání, ale navenek, tedy to, co vy naznačujete, i to PR, to, to, že o tom ví a měl by to nějakým způsobem řešit, tak momentálně je to, je to velmi jako slabé. Pořád tam je cítit podpora, podpora veřejná podpora Netanyahuovi a tu jako špinavou práci za něj ve vztahu k těm různým minoritním skupinám, které jsem zmiňoval, dělá spíš Kamala Harris, jeho viceprezidentka, um, to je jedna věc. A, a druhá věc je, že Bibi Netanyahu nejspíš přijede letos do USA, a nejspíš přijede na pozvání um, obou hlav, uh, světové hlav obou um, komor kongresu, to znamená i Čaka Šumra, um, demokratického politika, nejvyšší postaveného židovského uh, politika v USA. Uh, přijede do kongresu, uh, ten projev určitě nebude, nebude smířlivý, bude kritický k prezidentovi um, a přesto prostě k němu asi dojde a, a bude to zase další jako, jako PR katastrofa, minimálně teda PR katastrofa pro Joe Bidena. Um, já neočekávám, že by něco zásadního Joe Biden začal ve vztahu k Izraeli dělat. Jediné, co asi momentálně může dělat, je více tlačit na nějakou humanitární podporu palestincům. Tam si může jaksi zachraňovat nějakou reputaci, ale nemyslím si, že by se USA měly nějak zásadně odklonit. Teda, nemyslím si to jako, že. To udělá Joe Biden, že by se nějakým způsobem zásadně strategicky um, odklonil od podpory Izraele. Tam vlastně, jako by se to zmiňoval, to už, my už nevíme ani kolik, kolik obětí je, um, ta hranice už byla zjevně překročena, ta, ta, ta červená čára. Um, takže ono už je stejně pozdě na to, aby, aby Joe Biden, jako kdyby z toho vycouval, um, jenom otázka je, jestli to jde nějakým způsobem zachránit. Říkám, myslím si, že ta humanitární pomoc je jedna z možných cest. Vy jste zmínil v tom našem rozhovoru politická katastrofa, PR katastrofa pro Joe Bidena, tak když se zeptám poslední otázkou úplně napřímo, je tohle věc, která Joe Bidenovi v těch prezidentských volbách prostě může zlomit vás? Bude jedna z mnoha, jak jsem, jak jsem říkal, těch témat je tam víc a samozřejmě už jsem tak nějak i naznačil i to téma toho, toho jeho věku. Um, jde o to, že jestliže mám na výběr ze dvou, jak ukazují uh, Průzkumy veřejného mínění mezi dvěma velmi nepopulárními, stárnoucími nebo velmi starými politiky, tak potřebuju dostatek inspirace a motivace k tomu, abych šel jednoho z nich volit. A momentálně Joe Biden vlastně nenabízí, respektive ztrácí ty motivátory, ztrácí ty, ty momenty, kdy by mohl inspirovat právě ty, ty, ty typy voličů nebo ty skupiny voličstva, které jsem zmiňoval. Takže v tomhle ohledu je skutečně. Ta jeho loajalita vůči Izraeli pro něj problematická. Je to něco, co zkrátka možná přinutí, a teď ještě k tomu dám rychle jenom kontext, ty státy, které jsem zmínil, jako je Michigan, Pennsylvania, nebo třeba i Minnesota nebo Wisconsin, to jsou státy, které Joe Biden potřebuje vyhrát. A v roce 2020 vyhrál o stěží jednotky procent, to znamená o desítky tisíc, maximálně pár stovek tisíc hlasů. A pokud desítky tisíc a pár stovek tisíc lidí nepůjde kvůli jeho pozici, Vůči Izraeli volit. A jakože přesně tohle ty, ty etnické skupiny zhruba, jako to je jejich rozpětí tady v těch státech, um, to je to, co oni zastupují, toto to množství těch voličů, um, tak tam Joe Biden těsně může prohrát volby um, a nezíská těch 270 hlasů, které potřebuje, uh, volitelských hlasů, které potřebuje k tomu, aby obhájil post v Bílém domě. Říká amerikanista Jan Beneš z Ostravské univerzity. Honzo, moc vám děkuji za celý kontext a mějte se moc hezky. Naslyšenou. Taky děkuju a pěkný den. Nasledanou. Následuje krátká reklamní pauza. Za chvíli jsme zpátky. Ať jsou zprávy z domova i ze světa jakékoliv, v cukrárně Myšák si vždycky spravíte chuť. Já jako cukrář všude chodím s dortem, proto si u nás vyberete dort pro každou příležitost, ať jsou to narozeniny, svatby, neděle, svátky, pikniky. Jak říká šéf cukrář Lukáš Pol, dorty prostě na cokoliv. Stavte se u Myšáka. Čtyři dny plné hudebních objevů. To je festival United Islands of Prague. Od 1. do 4. května si v centru Prahy můžete utrhnout pořádně čerstvé objevy. Těšit se můžete na hudbu všech žánrů. Od více než stovky umělců z Evropské 27. -ky. Kromě hudby nebudou chybět ani živé podcasty, debaty a workshopy. Vstup na festival je tradičně zdarma. Tak nezapomeňte od 1. do 4. května dorazit na Pražské ostrovy. Program najdete na www.unitedislands.cz A teď už jsou na řadě zprávy, které by vás dneska neměly minout. Při izraelském vzdušném úderu byla včera večer zasažena budova syrských bezpečnostních sil na předměstí Damašku. Sdělil to agentuře Reuters bezpečnostní zdroj z aliance podporující syrskou vládu. Svoboda médií se u nás zhoršuje. Česko v aktuálním žebříčku organizace Reportéři bez hranic kleslo o tři pozice a je 17. Slovensko se propadlo dokonce o 12 míst a skončilo 29. ze 180 hodnocených zemí. Na první příčce se stejně jako loni umístilo Norsko. Poslední skončila Eritrea. Gruzínský premiér odvolal návštěvu Spojených států. Ta byla podmíněna stažením sporného návrhu zákona o zahraničních agentech, uvedla to podle TAS gruzínská diplomacie. Švýcarská vláda potvrdila, že zatím nepozvala Rusko na mírový summit o Ukrajině, který se ve švýcarsku uskuteční v červnu. Zároveň uvedla, že Rusko musí být součástí mírového procesu. A Severoatlantickou alianci znepokojuje nedávná škodlivá činnost na území členských států bloku, která je součástí ruských hybridních aktivit. Uvádí se to v prohlášení, které aliance vydala. Text zmiňuje Česko, Estonsko, Německo, Lotyšsko, Litvu, Polsko a Británii. A na závěr ještě jízlivá poznámka. Líder kandidátky spolu do Evropského parlamentu Saša Vondra promluvil na mítingu. Ne všem se to ale líbilo. Jsme tady samozřejmě drž hubu. <laughs> aby jsme se vzájemně představili, popovídali si v neformální atmosféře a zároveň se dozvěděli, kdo vlastně drž hubu, kdo vlastně se uchází o, naši, o vaši tady přízeň. Stará dobrá ODS, jaký máme rádi. Naslyšenou v pondělí. Jsem opravdu stejná jako matka? Máš hmm. radši zvířata než lidi. Ty jsi víc v práci než doma. doma. chápu. Jak moc nás při vytváření jakýchkoliv vztahů ovlivňují pouta v rámci rodiny? Proč je pro někoho práce nutné zlo a pro jiné druhý domov? Proč nás rozčilují zlozvyky některých kolegů? A můžeme vztahy nenavazovat? Může být. Jsem Honza Vojtko a o tom všem píšu ve své nové knize Prostě vztahy, která právě vychází v nakladatelství Paseka. Spustili jsme předprodej nové knihy Petry Procházkové Cesta Rusů k válce. Při té příležitosti jsme pro vás připravili speciální nabídku. Knihu získáte jako dárek, pokud si koupíte roční předplatné denníku N. Akce platí do 10. května. Více na deník N.CZ lomeno Kniha Rusko.